Dobrý den, dobrý večer, dobrou jakoukoliv denní dobu, jakou se na nás právě koukáte. Tohle je nový projekt serveru CDR.cz, hlavně teda, respektive jeho herní sekce. Nazvali jsme ho CDR Play, jak vám asi dochází, jedná se o komentované hraní, tentokrát hry Spin Tires. Já jsem Tomáš Herodek, zástupce vedoucího herní sekce. A spolu se mnou tady je velký fanoušek trakových simulátorů a cokoliv, čehokoliv, kde se objevují auta. Michal Pospíchal. Ahoj Michale. No nazdar. Hezkou dobrou noc. Ty si řekl jenom ty denní doby, tak já přeju i ty večerní doby. Tak já jsem říkal dobrý den, dobrý večer a jakoukoliv herní dobu taky, ale jakoukoliv denní dobu, takže... No právě denní, ale neřekl si večerní dobu. Takhle, aha, už to chápu. No, zkrátka čau. Zkrátka čau, ano. Spin Tires, rychle v kostce, než se do toho pustíme. Můžete vidět poměrně hezký menu, teď nevím, jestli tam mě teda rozednívá nebo stmívá. Nicméně, Spin Tires, co to je, o čem hraje? Je to trakový simulátor s poměrně barvitou simulací bahna. Že jo? Což ostatně uvidíte, až to Tomáš spustí. Možná by si zatím jako v průběhu tvýho povídání mě mohl přizvat. Já tě přizvu, dávám play, zakládám teda čistě jakoby hru pro přátelé, vytvářím teda lobby. Určitě se sluší říct, že ta hra má single player, ten single player vůbec není špatný, já jsem nad ním včera strávil docela dost času, ale má taky multiplayer, ten je až pro 4 hráče, my si každopádně teďka dáme s Tomášem hru ve dvou a i to už jsme zkoušeli a musím říct, že je poměrně zábavná, takže je to trošku šílený, ale máte se určitě na co těšit. To určitě, já ti teďka teda přidávám. Můžete docela jako teďka asi vidět naše Steam přezdívky, nejenom naše teda, ale já za sebe říkám, já si lidi, co neznám, teda nepřidávám, což asi zní strašně jako povýšenecky, ale pokud mi přijde nějaký invite a já u toho nemám aspoň napsaný důvod, proč by jsem si toho člověka měl přidat, tak si ho nepřidávám. Takže jako, jestli si mě někdo plánuje přidat, tak musí mít asi o tom dobrý důvod a musí si to mít okecat, proč by měl. No, proč bych já to měl přijmout. Pokud se náhodou stane, že Michalovi řeknu Maxi, tak jak vidíte, je to způsobeno tím, že to je jeho přezdívka, tak se prosím vás nedívte, Maxi je Michal. Ahoj, to jsem já. Mapu a já si lidi přidávám za peníze, takže kdybyste chtěli, tak mi pošlete na účet nějaký peníze, já si vás přidám, budete mít kamarádi na Steamu. Já bych něco řekl, já bych byl sprostej a to nemůžu, takže... Tak to pusty, vole. Dobře, tak já jsem to nechtěl říct, ale řekl si o to, jsi taková steamovská děvka. Naprostá. Nechávám tam pláně, protože tam byly poměrně zajímavý autíčka, takže dávám je tam, hru. Tuším, 6 map, jestli se nepletu. Nevím, jestli si můžete pak odemknout nějaký další. A máme to tady. Nevím, jestli si pak můžete odemknout nějaký další. Každopádně tuhle jsem ještě nehrál, tuhle konkrétně, ale hrál jsem 2 jiný a musím říct, že je to poměrně zajímavý. Takže... A hlavně každá ta mapa jakoby je něčím jiná, něčím specifická, ne, že by byla stereotypní, což je určitě super, si myslím. Já si tady vyberu teda track, který se samozřejmě nějakým způsobem dá upgradeovat, což můžete vidět u Tomáše, protože z jeho pohledu hru sledujete. Protože já bych právě jako chtěl říct, že přepnout na ten track musím vlastně tak, že si tam hodím mapu. Vyberu si tedy v krásném seznamu, kde teďka jezdím myškou, jiný track, který jako upřímně nevím, jak mám sakra poznat, že to je jiný, jako jaký přesně z těch 3 to je. Asi to je nějaký označení, který vlastně já neznám. Což zní strašně špatně, ale budíš, nedá se nic dělat, zase takový velký fanda nejsem. Já si beru tady to, mně se líbí nějakou liasku oranžovou. Nicméně já se ještě vrátím rychle k té mapě, než začneme tady upravovat to auto. Mapa, jak vidíte, je poměrně jako zajímavě relativně velká. Ono se to možná nezdá, ale ono až to jako tady pojedeme, asi půl hodiny do toho dřevařského tady komplexu, nahoře v rohu,
Ponou vidíte, že ona ta mapa je relativně vlastně velká. Jsou přes ní černý kolečka, což je asi taková jako náhrada za Fog of War, nebo jak to mám sakra nazvat. Je to nazvaný, jak vidíte, cloaking. A cloaking tady znamená to, že musíte vždycky jako dojet doprostřed toho cloakingu, kde je takovej něco jako tornádo. A jakmile do toho vyjedete, tak cloaking zmizí. Tak, je to naprosto divný. Je to naprosto přesně tak, je to naprosto divný, je to naprosto hloupý a asi to je přidaný kvůli tomu, aby se z toho stala ještě víc hra. Protože ona to jako moc jinak hra není, protože ona vlastně fakt se dá říct, že ta náplň pak potom je vlastně úplně jednoduchá, stereotypní. Každá ta mapa má nějaký objektivy, nějaký úkoly. V tomhle případě doručení 8 kusů nějakého dřeva. Jak na začátku říkal Michal, ta hra je hratelná v jednom hráči, je hratelná ve více lidech, až ve 4. Ten multiplayer je tady zaplý od toho, aby se ty lidi pobavili navzájem a zároveň je to vlastně i pomoc v plnění těch objektivů, nebo prostě jde o to, že kdyby tady například byl na výběr teďka teda musím říct, že já se omlouvám, že to předušu a úplně mě rozsekalo, když jako tady mluvím, nic nedělám, koukám do mapy a dostal jsem jako achievement Sisyphos. Až tak? Až tak. Zpátky k mapě a k hraní více hráčů. Kdyby tady například někdo z nás měl UAZ, což je docela příjemně hbité terénní autíčko, tak vlastně jeden hráč klidně může vzít UAZ, začít projíždět ty cloakingy, protože vlastně ta mapa se tím pádem odkryje nám oběma. A takhle zahalená tajemstvím. Takhle zahalená tajemstvím my si určitě ukážeme, jak se ten cloaking ruší, minimálně na jeden nebo na 2 asi cestou narazíme. A naopak ostatní hráči prostě můžou rychleji splnit ty objektivy. Jak jsem říkal, já tady se vrátím teda do toho menu. Máš mimochodem teďka ještě otevřenou mapu? Teď jsem ji zavřel, mám ji otevřít znova? Otevří. Okay. Ukážeme ještě jednu super věc, to se mi na tom poměrně líbí. Já si teďka označím GPS-kou trasu. Jo, jasně. A já ji vidím taky. A Tomáš ji vidí taky. Ale vidím ji teda jenom na té mapě, nevidím ji ve hře. No jasně. Jo, takže já si tam teda jako Ve hře pak vidíš svoji GPS-ku a je tam ještě jedna věc, to asi možná ukaž ty, že se dá prostě naklikat kompletní trasa. To se hodí v případě, že máte třeba otevřený ty cloakingy a dostáváte se tam na různé křižovatky, tak abyste věděli, kudy přesně jet, kam odbočit, tak si můžete vlastně tu trasu navolit tím, že si různě poklikáte po mapě. Tak já tady potom takhle rychle jenom ukážu na dalším úseku. Jediný a vlastně potom jediný, já jsem se teďka nebyl jistý, že jsem to zkoušel vlastně poprvé. Nakliká vás to klasicky, levým tlačítkem myši, pravým se to potom ruší. Zase klasicky po jednom. Já teda zavírám mapu, protože máme vstyčenou trasu. Vidíte tady... Vstyčený prostředníček. Vstyčený prostředníček, to je bezvadný. Tak, teď se mohli trošku vidět, jak bojuju s kamerou, ke kameře se ještě dostaneme. Já o ní teďka mluvit nebudu, já se k ní dostanu opravdu. Já myslím, že dostane dneska hodně prostoru. Dostane prostor určitě, protože za ní budeme určitě nadávat a říkám, ještě se k tomu dostaneme, až budeme o té hře mluvit trošku víc. Já tady mám nějakou cisternu já nechci. Já si cisternu brát nebudu, takže já si ji odinstaluju. A já si dám... Já přemýšlím, jestli si dám jako lock card, takže jako, anebo si dám ten carriage, že bude jako nákladáček, nebo vyloženě, já si dám ale carriage, já budu, tak, teď jste viděli, ale abyste ještě viděli, klidně si můžu dát utility attachment a vezl bych vlastně opravný nářadí, můžu tam přidat tady tu a ještě si nadat, teďka ještě odkliknu mapu, můžu si přidat vozejček a výst vlastně delší kusy dřeva. Jak to, že jsi si přidal vozejček, mě nešel, já měl unavailable. Protože ty si musíš dát cart with crane a až potom si ho můžeš přidat, víš. Počkej, tak já chci vozejček, s vozejčkem je sranda. Víš, že jsi právě odtlačil auto? Cože? Já tady auto nemám, víš? Ty tam možná vidíš to samý. Ty jsi mi odtlačil auto. Tvoje?
Moje budoucí možné auto jsme odtlačil. No, to je možný, ale já už jsem si ho vzal, takže mě už zmizelo z té mapy. Ty ho tam vidíš, protože si můžeš vzít to samý. Jak jsi to říkal, prosím tě? Card with carriage? Co? To, co máš, ty máš Card with Crane. Teďka. Já mám, jo, mám, no. No a teď by si měl mít možnost přidat si Medium Lock Trailer. No, aha, výborně. No, tak to beru, super. Protože s vozečkem je vždycky větší sranda. Sleduju, jak krásně vyjíždíš jako z textury toho auta, jako to bylo úžasný. Aha. No, nicméně, já si tohleto nedám, já si dám carriage. S vozečkem je sranda, sice vás trošku táhne dolů, je to složitější, když vyjíždíte do kopců, ale o tom to je, aspoň je zábava. A nechávám si offroadová kola. Kola. Tak startuju motor, krásně to začoudilo. Tak, a budeme moc vyjet. Tak ještě možná popojeď, abych mohl vyjet taky. Zatím v pohodě, ale za chviličku začne to pravý peklo. Mně se zase líbí, že mám výkonnější auto, už jsem schopný tě hnedka předjet, jako když se podíváš. No, já mám vozejček. A hlavně jedu v mnohem horším terénu teďka, jo. Tak předpokládám, že tu řeku, kterou vidím před sebou, tu asi neprojedem. Nebo si myslíš, že to zkusíme? Ne, protože cesta pokračuje doprava. No to sice jo, ale tak tam jako rovně mě to docela láká. Ale je tam silný proud, no, tak nevím. Tebe možná, já tam tudy nejedu. Nejdeš, jo. Tak já jsem právě zapnul všechny 4 kola, zamknul jsem diferenciál a... Aha. Tak jedu. No, ty to tam máš taky, co? No, to je dál, no. Teďka teda výjíždím do vody, ale u mě je to... I ta voda je hezky modelovaná docela. Ale tady to bylo mělký, že mi to jako nezačalo dělat takový ten bordel s tím topením, jo. Takže já tady otáčím kameru. Kde seš? Já jsem jel tam tudy, co jsem říkal. Tam vede navigace. A danger water level, no, pojď. Dobrý. Je to taky docela v pohodě. Jo. Já si koukám na to svoje auto a krásně jsem se ho zamatlal. No, mně se tam docela líbí i jakoby grafika té vody, že potom na tom autě je to znát, hlavně když je pak zaprášený. Tak já se tady brodím, doufám, že se k tobě za chvilku připojím. Ale mně se strašně musím říct, že na to, že ta hra se dá koupit v krabičce za nějakou 500, na Steamu asi za 20 €, pokud se nepletu. Tak to víceméně člověk bere asi jako takovou budgetovku. Ale ta hra má strašně hezkou jako grafiku, jo. Má hlavně na tom engineu, který to pohání, tak studio OV dělalo 6 let. A myslím si, že to... speciálně dělaný, jmenuje se V-Engine. Tak a musím říct, že jakoby na tom ta práce znát, no. Mě by teďka docela zajímalo, kde jsi, každopádně já tady mám docela takovou zajímavou cestu po levé straně chaloupku. Tak a tady já teďka tady jako zabírám na zpátečku s vypnutým 4x4, s vypnutým s otevřeným diferenciálem. Krásně jsem se zahrabal. Teda jako jenom přicouvání, takže... Hele, já tě ale nevidím, takže... Já si teda zapnu mapu a najdu si tě. A najdu si tě poměrně snadno. Našel jsem si tě. Tak, a teďka jste viděli, jak jsem tady začal hejbat myškou, už by si mohl vidět. Já tebe? Napravo. Jo. Já jsem si myslel, že to někde bude tady. Už tady asi vidíte, jak jako tak trošku zmateně tady hejbu občas s kamerou. Typu, že Michal má to samý. No jistě, no. Já se hlavně těším, jak mám ten dlouhý jakoby návěs, tak až budu mít naložený dřevo, tak uvidím úplný paradise. To už jsme takhle s Tomášem jednou hráli multiplayer a potom, když byla taková opravdu nepřehledná křižovatka, tak mě dokonce musel navigovat, jak moc mám ještě točit, abych neslítnul ze srázu, protože opravdu přes tu kameru je tady špatná v té hře. Ta kamera té hře neskutečně ubírá na hodnotě. Tady před chvilkou vyjel do nějakého šutru, je mi to jeho damage. Já mám zatím damage 0, člověče. Zatím se držím. To je dobře.
A se zase projít tou vodou, jako mě musím říct, že tady ta mapa se mi strašně jako začíná líbit. Jo. Teď tady krásně hrabu v té vodě, to je nádherný. A já jsem to zahrabal. Tak couvneme, jo? A zkusíme to projet znova. Já na tebe, když tak diferenciál. Zatlačím na tebe. Ne, já jsem zapnul diferenciál, je to v pohodě. No, co ještě bychom mohli o Spintados říct, kromě toho, že to je úžasný simulátor bahna. Je to poměrně... Taky dobrý simulátor vody. A mimochodem, teďka můžete vidět po levé straně Cloaking. Tomáš, když natočíš kameru. Jo, po tam jak straně. tamhle je Cloaking, ano. Jo, tak takhle to vypadá. To je to tornádo, do kterého je potřeba vjet, do toho černého kruhu. A tím pádem se nám jakoby odhalí část mapy. A my tam nevědeme, protože to je skrz celou vodu a my bychom se nejspíš cestou utopili. My to budeme muset objet, no. Určitě to je hodně hluboký vlevo, co máme po straně, takže budeme to muset objet kolem dokola, aby jsme si odemkli část mapy, nebo odemkli. Ono, my bychom to odemykat nepotřebovali, dojeli bychom kam potřebujeme, ale prostě bude viditelnější a to je vždycky plus. Já jenom ti řeknu jednu věc, až budeš víš, že z té vody, tak se podívej, jak tam krásně budeš hrabat jak vodu, tak bahno, je to fakt moc hezký. Koukám na to. Já tady pojedu zase dál. Tak jo, zase zapneme diferenciál. Zkusím ho odemknout, tak. Zároveň je moc hezký, jak to auto jako, auto, nákladák, kterák, jak to krásně v tom bahně klouže, jo, že opravdu no, jako... plave to hrozně, no. Že opravdu jako to není jenom o tom, že prostě já nevím jak to budu se třeba s Eurotrackem, kde opravdu se jde jenom po silnici a to auto většinou na prostý části té hry prostě skoro pořád drží. A mimochodem Eurotrack si typu ukážeme někdy taky. No rozhodně, Eurotrack je boží věc a to si musíme určitě zahrát. Hej, můžeme sledovat Michala. Jediný, co je mi trošičku líto, že třeba když se kouká, nebo já koukám teďka na to, jak vlastně Michal jede, tak za prvý se mu kola hejbou trošku trhaně. Ne celý auto se hejbe plynule, ale ty kola, jak je vidět, tak se trošku trhají. A není vlastně vidět to tvarování té hlíny i pod ním, nebo toho bahna. Je to vyloženě vidět jenom pod tím mým vlastním autem. Zas a znovu se vracím k tomu největšímu problému téhle hry, to je kamera, bylo to teďka se vidět, zase jsem tady s tím bojoval. Mimochodem, když zmáčknu, pokud jsem byl tady jedničku, tak teď jsem to hodil do nativní kamery vycentrovaný. To znamená, že jako mi to připomíná jakoukoliv third person střílečku, kde jako toho hrdinu vidíš jakoby přes rameno, víš co? Jasně. Jo, tak tady auto vidíte jako vlastně prostě z boku. To nechápu. Proč to není jako u jiných her prostě vycentrovaný? No tohle je vycentrovaný pro ně. No, vycentrovaný nich, jako, ty víš, jak jsem to myslel, vycentrovaný. Jasně. Hele, točil bych to někam doleva, k tomu Cloakingu, jestli tam projedem, tady mezi stromama neprojedem. No, projedem, ale já tady můžu jako zkusit, ale nejsem jo, s tím jistý. Jo, tamhle cesta, dobrý, já jsem ji neviděl ještě, přes tebe. Tak já to možná mám po té cestě, protože se svým valníčkem jako nevím, no. Ne, tady já neprojedu, já to couvám. Já už to vidím, tam sráz. Já zapnu 4x4, hele, a vyjedu to krásně. Tak, už se nám začíná stmívat. Když jsem zakládal tu hru, tak tam se určitě mohli jste si všimnout toho, že tam byly dvě možnosti, a to byl casual a hardcore. My jsme měli vybraný ten casual. V casual módu je například možný prostě kliknout na mapu, kliknout na garáž a automaticky se tam vrátit. Což mi doplní benzín, doplní mi to, nebo opraví mi to auto. Je tam menší spotřeba, není tak brutální spotřeba paliva. Teď já docela brutálně kloužu. Máš zapnutý diferenciál 4x4? Mhm. Okay. Ale tak počkej, víš co, já ti uhnu, protože...
Já jsem se teďka rozsvítil hezky světýlka, teďka jsem začal svítit, protože už jak vidíte je tma. Jsem si taky rozsvítil teda, abys neřekl, že porušuju zákony. Jako tady myslím, že to jako nikoho netankuje, jestli máš nebo nemáš. Teda já musím říct, že ale teda přes zamknutý diferenciál a všechny 4 kola Se jezdím mnohem snáš. Tak teďka jsem v oboje vypnul a jako nehnu se ani od centiák. Já tady hrabu jak prase, teda to se dá říct fakt už jako jinak. Si pomůžu tady u stromu. Já teď co můžete vidět, jsem si právě propojil naviják se stromem. Jedu dopředu a zároveň se přitáhnu. Myslím, že to krásně posunulo. Já to tady zkusím teda obět rychlejší trasou. To vemu doprava, pak tady otočím doleva. Už to jde mnohem líp. Co ještě bychom mohli říct o Spin Tires? Napadá ti něco, aby jsme trošku tady jenom potom se nebavili o tom, jak to krásně hrajeme? Zatím teda celkem úspěšně. Já tady teďka bojuju celou dobu jako v bahně v pohodě, najednou jsem se teďka zasek na úplně prťavý čemsi. Jsem se tady snažil poradit s trvama možná, protože teďka si nejsem jistý, kudy se dostat tam, kam potřebuju teda, ale... Já si tady otevřu mapu zatím a... Hele, ale ty vyjedeš podle mě asi špatně. Počkej, já se podívám na mapu. Ne, podle toho ne. Hlavně já tady přece mám celou dobu tu navigaci, no. No to jo, ale tak ona dělá vzdušnou čáru, že jo, nezapomeň. Podle mě se to tady dá projet lesíkem, když pojedu rovně a dorazím na nějakou asfaltku, to vypadá. To není asfaltka tady, prosím tě, asfaltka, ve Spin Tires asfaltka, děláš si srandu, ne? Sadíme se? Asfaltka jenom v menu. No, tak uvidíme. Co říct? No, možná to, že se tady dají lámat stromy, ale jenom ty takový ty uzoučký stromečky, ty velký, nezlomíte ani kdybyste chtěli. Nám se povedlo, že jsme se o ně zarazili, z nějakého srázu jsme trčeli, zasekli jsme se do obrovský strom, ale takovým způsobem, že se nám zamotal mezi kola, byla konečná už. Tak jsme museli restartovat hru, protože se nedalo nic dělat, prostě se to zabuglo. A velký strom se prostě zlomit nedá, malý jo. Hele, nicméně já jsem našel cisternu. No, já jedu někudy jinudy a asi to budu muset otočit, protože já tady přes toho houští prostě neprojedu. To je smutné. Takže pojedu za tebou. No já si zatím takhle vědu a když zastavím, tak se mi právě doplnilo krásně palivo. A já se tě pokusím někde najít, no. Kde jsi, Brute? To je na mapu. Kam jsi odjel až? Na vejlet. To vidím. Tak tu cesta taky nevede, ale... Jak jako krásně můžete vidět, tak jako tady fakt najít tu správnou cestu, tu cestu, která mě dovede tam, kam má. To je skoro až jako nadlidský kolikrát úkol. I například teďka... Hele, stůj. Nazdar. Jo, ahoj. Tady bych to vzal doprava, no. Tak, pro tebe doleva. Můžeš. Já musím za tebou totiž. Jak to? Tam odsaď jsem se vrátil, tam nic není. U mě taky nic není. Když se podíváš na mapu,
tak jako kdyby si chtěl dojet k tomu Type A 469, tak vidíš, že po levé straně od toho Type A je cestička. Podle mě se musíme dostat někam za tebe a narazit na tu cestičku. Já ti říkám, že tady máš nějaký barák. Když pojedeš, teďka za mnou. Prostě tady je nějaký zbouřený barák, kterým prostě neprojedem. No ho opět. Není kudy, tady jsou stromy. Nejezdí za mnou, já vycouvávám. Když ty pojedeš teda teďka dál rovně, To jsem chtěl, no. tak ty jeď rovně. Ještě to, co je trošku škoda, když teďka na to koukám, tak já vlastně nemám žádný řidiče v kabině. Jo, to já jsem včera hrál, člověče, měl jsem Aha, tak já jsem mám technický problém. Protože teďka se stalo bohužel to, že nám Michal vypadnul. Já tě slyším. Aha, tak už je to v pohodě, tak... Prorazil jsem cestu, člověče. Jedem, pojedeme. Já koukám, já jenom jsem se musel omluvit divákům, protože teď tam na chvilku vystřelil Skype a bylo tam teda krásně slyšet takový ten zvuk toho umřelýho Skypeu. Aha. Asi doprava mě vede navigace, tak uvidíme. Nějak jeď. Ty kráso, no to. Takže by mi v tom kamera zrovna pomáhala teda. Bacha, bacha, bacha. Jako, seš fakt jako kámoš. Dal jsem ti damage? Ne, furt mám damage 0, ale bourat si do mě nemusel, jako to se nedělá. No, tak ty jsi mi dal damage, jako, takže máš. Jo, jo. Jo. Dobře ti tak, to máš za to, že jezdíš jako čuně. Wow, počkej. To je. Dej mi prostor, já potřebuji... Tady je totiž most. Před náma je most. Přes minulost. No, přes minulost. Ono, až k němu dojedeš, tak pochop. To je hustý, moc se prohnul. Tak pojď, kamaráde. Se ti bude líbit. A jeď přes něj pomalu, ať se užiješ to, jak se prohne. Jo. Ty se rozzářil, jak kdyby si byl boží jezdec. Máš svatozář. Už to vidíš, jak je to tenký? No, tak jako vidíš, no. A jeď přes to pomalu, a teďka uvidíš, jak se to prohne krásně. Ty vole, já co slí... Kur... Ty jsi tam najel blbě. No, jistě, no. Dostal smyka. Ale dobrý, tyjo. Ale ubrzdil... No. Tak takhle vidíte, jak... No co to je, co to je? Co to je? Ne. Jeď dopředu, kousek dopředu. Já bych fakt rád. No, dobrý. Na druhou stranu, ať otočíš ten. Tak. Teď ale nevidím, jak mám kola, sakra. Potřebuji vidět něco. Potřebuješ je víc doleva. Víc doleva, jedeš tam na to křivě. V pohodě. Prohlo se ti to krásně, co? No, jako prohlo, no. Se hezky houpe. Jeď, než to pode mnou rupne. Doprava, doleva, můžeme si mapou. Rovně. No jasně. Tady doleva. Já bych jel doprava. Si doprava. Tak já pojedu doleva. No, jasně, a zase se mi nedotočila kamera, takže jsem tady málem najel do stromu. Ta kamera je opravdu hrozná. To já si nemůžu pomoct, jako... Ta kamera je fakt za trest. Mně docela přijde vtipná ta spotřeba. 7 litrů za minutu mám právě teď třeba. Normálně jako jsme asi třeba zvyklí na 7 litrů na 100 kilometrů, když máme jako velkou spotřebu a
Tady je 7 litrů za minutu, což je docela hardcore. Nakonec jsem byl doprava, neposlech jsem tě a možná to bude dost hustý teďka. A už mám 6 damage. Shooter. Dobře ti tak. Nemáš se vytahovat, tak si bez damage. Mě zajímalo, jestli se tudy dá projet teda. Asi ne. Takže já se nebudu muset odjet někam na tu tvoji trasu. Tyjo, teďka prudce doprava, no to je super. Nejlepší jsou prudký otočky s valníčkem, tyjo. Já při troši štěstí už budu v dřevařské osadě. Tahle hra je především o štěstí. Ale začínám litovat toho, co mám za auto. Protože zase tady brodím v bahně. A jo, už je to dobrý, už jsem se dostal do pohybu, tudíž, krásně jedu, no krásně. Já teda se musím říct, že mě Sprinter celkem jako příjemně překvapily tím, jak jsou zábavný a zajímavý. Ono, leč to může vypadat jako možná nudná hra, tak není. Hele, ale jedeš teda od toho dřeva hrozně jako úplně druhou stranou, jo? Já jsem se odbočil na druhou stranu. Takže při troši štěstí máš pravdu. Stane se, no, tak já tady trošku rozryju ještě bahno. Teď jsem tady otočil autem nějaký šutrák. No, tak jsi mě aspoň odnavigoval. Se podíval na GPS-ku. Se jim nelíbí, do jaký jedu vody. Plný žraloku. Se směješ, bude to je více než žraloku, ale... No něco ti tam stejně žere, co? Spotřeba mě žere. Je mi žrán benzín spotřebou, takhle bych to řekl. No nazdar. Kdo seš? To nejseš ty. No to nejseš ty. Je tady stejná aliaska jako máš ty, akorát, že teda s cisternou. Já jdu z druhé strany, když se podíváš. Já bych se možná docela rád podíval, ale věř, že to není úplně jednoduchý. A už tě vidím. Hej, tak jako mě nenabourej. Mě pust, já jdu zprava. Ne, já se hrabu. Což neohrabanej. Tak. Já musím říct, že teda v mém případě jsem si sice vybral to hezčí auto. Ale víc hrable. Ale jako... Je to docela peklo s ním se někam dostat. No, když se podíváš na mě.
No tak já jsem naložený. Jo, ty jdeš taky rychle, koukám. Jo, jo. To. No, tak jak můžete vidět, já jsem krásně naložený, plný dřeva. Vitamínů. Vitamín určitě. Tak, úžasně, musíme přes celou mapu. Musíme přes úplně celou mapu. Asi tady najedu, ať se mi líp pak otáčí, když teda musíme přes celou mapu. Ale myslím si, že nám to jde docela jako rychlejc než v prvním případě, kdy jsme hráli předevčírem. Protože už třeba, počkej, já couvám. To vidím. Kámo, proč já mám... No, už dobrý. Jo, zase mapa. Proč nám to jde líp? No, protože už víme, že se hodí zapínat a vypínat diferenciál 4x4. Víme, že diferenciál 4x4 nám značně už usnadní cestování v bahně. Ty si myslím musíš dát ty medium, tak no. Hezky se zprohnu. Možná bych si dal krátký, protože teď nevidím ani píp, jo. Ale já už to asi nevyměním. Ne, nevyměníš. No, vyměníš, když to dropneš. Já to zahodím, možná. Sakra, jak jsem to, jo, drop. Jinak takhle se dá odhodit náklad a dá se znova mimochodem naložit ten úplně samej. A to kdekoliv, jo. To nemusí být přímo na tomhle místě. Prostě uprostřed cesty ho můžete odhodit a zase si ho na tom samém místě naložit. Já si vemu short. Sakra, short nemůžu. Tak nic, no. Tak já nic neuvidím na cestu, nevadí. Jseš tam někde? Nebo jsme už odjel? Já stojím na té cestě, prosím tě, odkud jsme přijeli. Blbý je to, že já se nemůžu otočit do nějakého většího úhle vzhledem k tomu, že mě tady brzdějí ty klády. To prostě bloknou. Přemýšlím, Michale, jestli třeba to tak jako trošku nezhodnotíme. Jako třeba jako kolik bychom tomu třeba tak jako dali v té recenzi, co myslíš? Si myslím, že možná bychom mohli napsat recenzi. Tak bys mohl, protože ty jsi na to expert, na tady ty závodní, na tady ty simulační hry. No, to je závod tohle. To je dokonce závod, no, o život, jo. To je velký závod s časem tohle. Možná závod se šutrama teďka, jako. Se spotřebou je to závod. No. Ale jako bylo by vtipný, kdyby se my dva dali závod, kdo sem dřív dojede, naloží to a odveze zpátky, no. Pokud bychom si samozřejmě vybrali stejný auto, aby jsme měli a stejný upgrade, aby jsme měli jakoby podmínky stejný, ale no, a já se možná překulem. Ne? Já zase nic nevidím, ale na té kameře. Tak se na mě zkus přitáhnout. Na tebe? No tak už ne, už jsi v pohodě. Já ti nevěřím, že všude. Ale taky se pěkně nakrucuješ teda jako. Jo. Kdyby to šlo odzumovat aspoň trochu, vůbec bych se nezlobil. Kolečkem by to malinko mělo jít. No mě už ne, já mám totiž prostě dlouhý náklad. Aha. Ty toho vidíš podstatně víc než já. To je škoda, že teď nemáš něco dalšího, aby bylo vidět, že vlastně není nic vidět. A jako fakt musím říct, ta grafika je moc pěkná. Takže pojedu za tebou, jedeš dobře, jo? Snad jo. Hele, zacouvej mě, já se přitáhnu.
No. No, jsi se málem zabil. Tak Nevadí, počkej. já jsem krásně zahrabaný tady bokem. Ježišmarja, já jsem vytáhl. Jo, jinak tady můžu ukázat, jestli na mě, jestli to bude Ne, vidět. není to vidět teďka ne. Ani, no. No já to stejně vytáhl znova, ty, já se nemůžu trefit na ten... No a já na tebe neotočím kameru. Ježíš Kriste. Takže jinak. Tak, stůj. Hele, musíš je trošku couvnout, trošku. Tak, měli bychom bejt, nejsme? Já nevím. Ne, furt nejsme. Jo, počkej, nejsme, protože jsme teď. Jo, Musím ty jsi to potvrdit musel. totiž, to je Jo. vztah. Tak jedem. Tak ne, přestaň, okamžitě. Trháš mě a dal jsi mi damage. Damage? Ano, protože já by se mohl dobře přitáhnout, tak jsem tam zandehal parkovací brzdu ruční a ty si mi ji utrh málem, takže okamžitě přestaň. Konec. Odklikávám tě. Ne, odparkuj brzdu a jedem. Teďka nemám zmáčknutý F-ko, já ho zkusím zmáčknout, jestli ti to vrátí ke mně. Dělá to s tebou něco? Jo, Dělá. cuká mě to zpátky. Jsi zvedlej? No jako jo, ale v pohodě. Já si teďka netahám F-kem, jenom plynem, ty mě trošku pomáháš. Že mě jako nakopneš vždycky. Ale já jsem pomalej. No jako já, no. Ty jsi mě normálně pustil. Ano. Se říkáš kamarád, jo. Ty jsi mě v tom nechal. Doufám, že se převrátíš a utopíš. Tohle to je sibirská tundra, tady to je na život a na smrt. Seš slabej, umřeš. Darwinova teorie je neobludná. Na Sibiři neplatí, ale... Nebo dvakrát tolik naopak. Tak já jsem někam povodil a musím se podívat, kam jsem to vlastně povodil. Respektive se musím podívat, kam to chceme jet. Ty jsi říkal, že víš, kam jedem. Jo, já to samozřejmě vím. No, já ti věřím. I hope so. A jako tak s trochou štěstí bych mohl vědět. Jinak ještě, co bych řekl, je ten fakt, že ta spotřeba je samozřejmě taková, jaká je. To asi nemusím nějakým způsobem vysvětlovat, jak funguje spotřeba u auta. Každopádně, pokud si zapnete pohon na všechny kola a ten diferenciál, tak ta spotřeba samozřejmě stoupá. Což je potom mnohem horší v tom hardcore modu, kde opravdu to už není takhle jednoduchý projíždět tím bahnem, protože prostě... Ono bych řekl, že tam není jednoduchý jako nechat tam i tu hru jako za mě řadit, jo, protože tam opravdu tím ručním řazením se zase stejně jako v reálu dá ušetřit nebo naopak ztratit hodně. Jo, včera jsem si zkoušel řadit ručo. No. Musím říct, že to je pěkně na huby teda. Já jsem teda řadil přes myš. Prej se to docela dobře hraje na Xboxovém ovladači. To jsem slyšel, že prej ten... A že prej i ta kamera je relativně víc v pohodě. Nevím. Ale já to hraju na klávesnici a pokud tu hrajete na klávesnici, tak se řadí myší a musím říct, že to je naprosto šílený. To je neskutečně něco nepříjemného. To. Není to tak, jako jste zvyklí třeba z jiných kamionových her, kde se taky dá občas třeba jako řadit. Tady to je složitější, reálnější, ale je to na pytel s tou myší.
Tak ty jsi už možná v cíli někde, ne? Já jsem popojil na vele důležitou křižovatku, ze které nevím kudy jet. Hele, a jel jsi tam, co pokračuje voda doprava? Pořád rovně po té široký silnici. Takže po blátě, kterým jedu asi jako super pomalu, dobře. Teď ty máš super pomalý auto, víš co? Tak nemůžeš jet super rychle, super pomalým autem. To je super. Musíš si taky vzít něco super těžkého, abych nebyl jedinečnek. Mohl si vzít super oranžový auto. To jsem mohl, ale já mám radši zelenou. Mohl si mít krásnou Liasku. Teď mám krásný něco, co nevím, jak se jmenuje. Možná nějaký zil to bude, nevím. Mohl by to být teoreticky. Asi to může být zil, když na to tak koukám. I když to má hrozně takový dlouhý čumák, jak nevím. No nicméně, my jsme tady na začátku sice hezky jako tady představili, že vítejte na CDR Play a komentování video z hraní her. No. Něco by se mohli říct i k tomu CDR Play. Budeme tady hrát asi ideálně a většinou hlavně hry, co jsou multiplayerový, aby jsme tak nějak užívali ten zážitek kooperační, přesně tak. Mě napadá, možná najdeme i někdy něco, co se dá užít kompetitivně. Takže dál třeba můžeme slíbit, co Eurotrack. Teď mě napadl třeba, že jsme si mohli dát Splinter Cell Conviction, aspoň jednu misi. Měl jsem tam takovou jednu oblíbenou. To by se mohli Conviction. Teďka nevím, jestli jsem hrál Blacklist s tebou. Ne, Blacklist ne, Conviction jsme hráli v koopu. Pak třeba nějakou strategii. Vždycky by se mohli strategii, na tu máme docela dobře. Total War, ne? Aha, Total War, no máš pravdu, akorát, že strategie to jakoby nestihneme v nějakým rozumným časovém intervalu. To nestihneme, to bude určitě na víc videí, ten Total War případně, to by se mohli udělat takový seriál Dobytí Japonska. No to se nám mimochodem s Tomášem jednou povedlo, hráli jsme Shogun 2 Total War a dobili jsme kompletní Japonsko. Takže bychom teoreticky mohli tohle si udělat takový možná CDR Play seriál. To bude hodně velký challenge znova, jo. Protože na tím, kolik jsme na tím mohli strávit hodin, to byly desítky. To jsme hráli hodně dlouho, jako. To bylo každý večer třeba 14 dní v kuse. Možná 3 hodiny třeba vždycky, 4. No, to asi tak. My jsme to nějak dohrávali na Silvestra, ne? To je pravda, no, vlastně. Máme vlastně s Tomášem takovou tradici, že zatímco ostatní na Nový rok pijou, tak my si jdeme zahrát nějakou hru. A pamatuju si na takový vtípek, který Tomáš jako prones. Letos je to poslední hra, kterou si kupuju. To si zrovna kupoval Wings of Prey na Steamu, jenže si neuvědomil, že už je 1.1. po půlnoci. Tak co to máme? Kolik her si od té doby koupil? No to nebyl minulý Silvestr, to byl už předminulý Silvestr, kamaráde. No to je to horší. Hele... Popojeď možná. No... Ale já nevím, jestli pojedeme rovně, nebo tady už zatočíme, víš? Má se podívat na op. Kam jedem? Až tam, Ježiš Kriste. Možná rovně a půjdem po okraji mapy, ne? A nebo ne? To zkusíme rovně, jo, okej. No, asi jo, tam je taková veliká louže, tam bude. Bude zajímavý. Takže jakoby hra se určitě nabízí spousta, vy nám taky můžete třeba napsat nějaký tipy. Já se nabízí spousta, já pevně doufám, že se nám taky podaří potom hrát live. Hlavně jsem chtěl říct, že bych byl rád, kdyby se nám podařilo třeba GTA 5 na PS4 zprovoznit nebo prostě mít. Čistě teoreticky bych byl rád i za Assassin's Creed Unity, protože tam vypadá, že bude zajímavá právě ta kooperační složka. Myslím, že bychom mohli slíbit, to se dějka bude líbit, co řeknu. Ty bláho, já si nejsem jistý, jestli tady to je průjezdní ta voda.
Já to jdu zkusit, tady tak rychle začnu couvat, jo. No, já než se tam dobelhám, tak budeš zpátky, no. Ne, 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 nejezdi sem. Ach jo. Vůbec se tam nedá ani po kraji Ne. nikam jet, jo. Tady ta voda je strašně hluboká. Chyba. A nenávidím tě. Dobře. Ani já tebe. Tyjo, já to vyjedu. Tě nesnáším. Vrať se na tu křižovatku, jedeme tam, jak jsem nemůžu vlastně odbočit. Já už se otáčím. Aby jsem se vrátil k tomu CDR Play, myslím, že bychom mohli slíbit něco, co si zahrajeme ve 4 lidech. Aha, už je mi to jasný, o čem mluvíš. Včetně, myslím, že tam bychom teda museli zapojit i, myslím, že teďka už vlastně bývalého člena naší redakce, ale myslím, že by to nevadilo. Já to řeknu. Mám to říct? Ty jako chceš to říct už dneska, jo? Takhle hnedka v prvním takovou velkou událost. Já bych to řekl jako... Neřeknu to třeba až v tom dalším let's play, ať prostě je co očekávat. Tak jo, tak já to řeknu. Takže mě to... Teď vás tam nadělili, že prostě je to velká hra, kterou my máme, nebo velká... Pro nás je to velká hra. Pro nás je to ta největší hra. A... Dáme tam malou nápovědu, co ty na to? No, tak... Třeba... No to já bych věděl, co říct, jako jo, protože já to říct umím. Blí? Blí. Tak, to byla nápověda. To byla nápověda. Her znalý vědí, dobrý her znalý vědí. Přesně tak. Jak jsme říkali, hraje se to ve 4. A myslím, že u toho budeme teda ale strašně nadávat. Budeme hodně sprostý, ano. Hlavně na sebe navzájem, protože se budeme nenávidět a... Jinak, jak jsem říkal, určitě myslím si, že můžete do komentářů pak napsat i vy, co byste rádi viděli. A když to dokážeme sehnat, tak se do toho můžeme určitě pustit. Měli jsme tady takovou éru Need for Speedu taky. Poměrně hromadně jsme si v redakci pořídili Need for Speed. S jediným malým rozdílem, museli bychom tam asi teda vypnout zvuk, protože já mám pocit, že tady by se s náma YouTube hádal o práva. Tak si jenom vypneš muziku, jako tam... No, jasně, jo, ale nevím, říkám. Ale já jako, doufám, že jdu dobře. Jinak... Chtěl jsem jenom doříct, že jsme hromadně si v redakci asi v roce 2011, 12 asi pořídili, no, možná 11, nevím. Jsme si hromadně pořídili... Protože vycházeli, jestli mluvíš o Hot Pursuitech, tak to je 2010 vyšly. No, já myslím, jestli jsme pořizovali hnedka ten další rok, tak jsme si hromadně v redakci pořídili Need for Speed Hot Pursuit a měli jsme takovou asi půlroční éru, kdy jsme to zhruba třeba každý víkend večer hráli v multiplayeru, možná kolik nás bylo, 6, 8? 6? Minimálně. Minimálně 6, max asi 8, myslím, že to ani pro víc nejde. Takže jako to byly velký souboje, to bylo super, takže i tuhle éru bychom si mohli trošku zopakovat. Jsme to dlouho nehráli, ty Need for Speedy, je to škoda. No, jako výhoda tady těch let's playů je, že za prvým, že se můžeme klidně podle mě vrátit k těm starším námi oblíbeným titulům. Takže Age of Empires, Age of Mythology. Hele, jako vyšla HD, ta HD předělávka těch Ageů, jako ono by to šlo? No jo. No jo, tady se tady, máme brouka v hlavě. Já mám teďka brouka na monitoru, teda komára. Já mám v krku komára. Takže já ho jdu teďka jako sníst, no. Aha, tak si mě chutná. Děkuju. Jo, dobrý, chutnal jako citronek. Jako citronek? Bombonek. Já si pamatuju, že Timon ve Lvím králi říkal, že červy chutná jako kuře. Já jsem neřekl, že to mám červa. No jako brouci, jako celkově, ten hmyzí, to chutná jako kuře. Jako kuře, jo? Kuře, no. Tak já jsem měl kuře na citronu. Měl jsem citron na kuřeči. I možná to je možný. Dneska kolega v práci mi jako říkal, že
strašně rád kmínuje, takže jeho přítelkyně... Jeď. Jedu. A to je nenabourám, Tak jeho přítelkyně, že mu prej místo toho, aby dělala kuře na kmíně, tak mu dělá kmín na kuřeti. Aha, tak to ano. Možná kuře na kmínu, ne? To je to samé. Na kmíně. To je taky říct takhle. Pane redaktore. Na kmíně to je také říci. To bych se podíval do příručky. Ale to tě omlouvá, protože většinou ve hrách jako nekmínuješ, takže... No. Když Jinak tady ten let's play... Ten kopec nevědu, ani kdybych se... Pojď sem, vrať se. Nevrátím, strhneš mě zpátky. Vytáhni mě. Ne, já to nevyjedu, vyjedeš to. Já ti věřím, vyjedeš to. Michale, vyjedeš to. To pas vedle pasti. Abych zase já dořekl myšlenku. Hele, já začal couvat. No vidíš, tak pojď blíž. Jo. Hej. Já se couvám. By se ti líbilo, co? Zapomeň. Ale už jsem na konečný, jako už to nevytáhnu, vejš. Už nepopojedeš, jo? No, jako myslím si, že už jako ten kamion tahá z posledního. Tady ten let's play, Nákladák, který teďka sledujete, nebo můžete sledovat. To vyjedeš. Ty jo. Zapni 4x4 diferenciál a nazdar. To mám. Tady ten let's play už sledujete samozřejmě ze záznamu, takže to můžete okomentovat jenom zpětně. My si to určitě přečteme. Já ne. Dobře, tak to jsem musel říkat takhle nahlas vyložit. Zkusíme na to třeba slovně reagovat v příštím let's play. Ale ne, tak ty máš za úkol pod trestem recenzování pro signing manažerů do roku 2050 si to přečíst a budeš na to odpovídat. Aha. Tak no, to nebudu to je taková výhruška v naší redakci. To nebudu stíhat recenzovat ty pro cycling manažery, ale... Budeš. Každý rok budeš do roku 2050 recenzovat. No, když budu odpovídat na dotazy, tak sorry. No právě, když budeš odpovídat, tak to psát nemusíš. Jo, takhle. No, tak jo. Už jedeme 2 dny. Jeď. Dupni na to, panebože, jeď. Tak, dobrý. Tady ten let's play sledujte ze záznamu. Od příště už bude na stránkách alespoň den předem nějaká zpráva, novinka, prostě nějaký info o tom, že se chystá následující den let's play, který bude 100% streamovaný na Twitchi. A v nejhorším později bude předán na YouTubeko. Takže asi nás budete muset sledovat na Twitchi. Myslím, že bychom teoreticky mohli zvládnout i slíbit, že by tam mohl být live komentáře. Na Twitchi jsou funkční tak jako tak, ale bývá s nima problém, že ne každému hnedka jako jen tak fungujou. Já jsem tě se ujel, jo. Já už jsem zvyklý. Na Twitchi ne vždycky ty komentáře bez problémů fungujou. Což znamená, že bychom snad možná se pokusili mít vyloženě na stránkách cdr.cz/hry vyloženě stránku, kde by byl ten livestream, což myslím z Twitche bez problémů jde tam dát pro link na, jako no, na video. A pod tím by bylo prostě asi okno na komentáře, nějaký liveový, což s tím už máme, myslím, pokud se nepletu, taky zkušenost, protože jsme to využívali při živým komentování, například u E3 a podobně, ne? No ale to funguje z trošku opačné strany, to ovládáme my a čtenáři čtou. Ale mělo by to jako v zásadě fungovat velmi podobně, ne? To nějak vymyslíme ještě tuhle technickou věc, ale...
Nějakým způsobem se k tomu prostě dopracujeme, aby to jelo, jak to má jet. Já to projel, tady ty stromečky. Ty jsi rozbil přírodu. Co přírodu, kamaráde, tady je prostě taková asi jako školka, víš, jako stromečku. Ty jsi zavraždil spoustu malých stromečků. Ano. I am the tree killer. Se nechlup. Jel jsi doprava. No, Já totiž přes ten návěs zase jako nevidím moc, no. Jo, někdy tam vzadu jsem tě teďka zahlíd, tyjo, asi tak na 2 sekundy, ale... já tady vyjedu s trochou štěstí malinko z té hlíny. Tyjo, a ne, já prostě, víš co je teďka nejhorší, že já prostě nevidím před ten nákladák, jo. A projíždím stromama, ale... Sbírám docela Vidíš, jako zajímavou... vidíš na mě? Jo, A můžeš mi říct, kam jedu? teďka Fakt nevidím budeš ani- muset doprava. Doprava, jo, mám totiž. Jo, doprava. Hodně doprava. Ještě? Ještě. Strašně brutálně doprava. Ještě? Jo? Já asi nejedu, myslím. Tak tam máš asi strom, já nevím, já tam jako to se dobře nevidím na tobě. Já nevidím vůbec nic. A jak to, že nevíš vůbec nic? Protože kamera. Teďka vidím záběr na konec těch klád, jo. A když máš jen jedničku nebo jedničku? Jedničku nebo jedničku, jo. Tak No. furt koukám na klády. A jako, ale jedničku jakoby plusko, ne na numerický. No, teď jo. To krásně otáčí kameru. Zkus jet rovně. Nemůžu. Proč nemůžeš? Já nevím, já tam nevidím. Zkusím zasnout, jestli uvidím něco víc. Jako tma. Hele, jako tmá, no. No. Takže, jak předtím říkal Michal, ještě k tomu CDR Play, ať to dokončíme. Určitě do komentářů klidně návrhy na to, co by vás zajímalo let's playovat. Myslím, že těch her budeme mít hodně, nebo je toho úplně málo. Mám pocit, že bychom měli mít, nebo že bychom Ale měli mít... promiň, můžeš ke mně nějak přijet a zkusit mě vytáhnout? Já tě nenávidím. Myslím, že možná budeme mít, pokud se nám poštěstí, mít správnou verzi Destiny, tak snad možná i budeme mít nějaký videa z Destiny, který vychází dneska? Dneska je 9. Včera bylo No, 9. dneska mi přišla do mailu nějaká. Ale ono už je asi 10. Sakra. Když to natáčíme, tak je 1:30 ráno teda. Couvej. Počkej, já jsem teďka si natočil, že vidím na svůj předek. Tohle by se mohlo dát projet, možná. Asi jo. Dobrý, jsem z pasti venku. Když to projedeš, tak se dej doleva. Moc rád. No, rovně, pojď tady takhle. Spintars, k tomu se určitě taky vrátíme, já to typuju, takže bychom mohli dělat teďka takový malinko jako trakovej seriál. Asi příště by to mohlo být třeba ten Eurotrak. Co ty na to, Michale? Budíš. Budíš?
V Eurotraku už mimochodem uvidíte docela takový zajímavý pasáže, protože s Tomášem máme nahraných taky desítky hodin a už máme poměrně jako vymazlený kamiony a ježiš. A máme ledacos prostě prozkumaný na té mapě, takže tam už to vidíte v hodně pokročilé fázi. Už jsme taky docela vysoký levely a máme odemčených spoustu věcí. Takže to jako uvidíte už v té fázi, kdy ta hra je opravdu extrémně zábavná. Ale je zajímavější, protože opravdu už jakoby tam člověk neřeší takový ty počáteční vyloženě problémy, když takhle řekneme, kdy vlastně je člověk jenom zadlužený. No teda ne, že bychom na tom byli líp, zadlužený jsme pořád, ale už to není o tom, že se berou levné zakázky a je to přežívání ze zakázky k zakázce, ale je to prostě o tom, že jsme schopni si říct zakázku za 1,5 milionu, přičemž splátky jsou 70 000. No, takhle jo, ono už je to o tom, že teďka si člověk může ty zakázky vybírat. Ale předtím prostě bral tu, která mu vynesla peníze tak, aby dokázal poplatit své dluhy. Což byl takový... Blbě docela. Cože? Jeden blbě. Jeden blbě? Potřebujeme na jihovýchod a jdem na západ teďka. No to je úplně někam jinam. Ale pojď, tady je louka, pojedeme přes louku, pojď. Ok, to půjde rychleji snad. No. Jenom mě štve, že už je zase tma a na tom světle je přece jenom vidět víc. Já nevím, až mě najdeš, tak... Jo, já teď mám zase krásný záběr na... Klády, určitě. Klády, no. Bych tu kameru střelil, tyjo. No, tak výborně, a zapadnu na louce. Ne, to potom vyjedeš, to je v pohodě. Já si taky lek, že jsem zapad a nezapad jsem. Aha, jsem zapad. Okay, tak já se a to hodně hluboko. Tak já to teda otočím. Viděl bych to tak, že pokud se nám podaří dojet do cíle, tak to vám asi ukončíme. Protože to bude nějaká hodinka až hodinka a půl. Že se hejbeš. Teď už jo, jak jsi přijel. Ale předtím jsem se nehejbal. Jsem jel jenom hloubš a hloubš do země. Češi teoreticky teda, pokud jsem tě pochopil správně, tak si přislíbil recenzi? To jsem udělal. No. No si to ještě rozmyslím. V případě, že se nepřislíbil, tak se zeptám, jaký bys tomu dal hodnocení totiž, ale jestli si přislíbil, tak mi přijde trošku jako zbytečný tady říct, kolik bys tomu dal, kdyby to potom jako vyšlo článek, jo, tak. No tak při nejhorším se lidi můžou potvrdit o tom, že jsem tomu skutečně dal tolik, kolik jsem tady řekl. Tak mám se teda jako zeptat, jo, tak dobře, no tak kolik bys tomu dal? Tyjo, to byla nečekaná otázka, jsi mě úplně překvapil teď. Hele, takhle, já už toho nahráno docela dost, už tohle není moje první hra, takže už vím, o čem mluvím a už jsem na tom zkusil spoustu věcí, spoustu map, spoustu aut, spoustu terénů, různých krajin a způsobů. I když stále na tom člověku objevuje něco novýho, Spin Tires není pro každýho, je to prostě pro lidi, kteří mají rádi nějakým způsobem prostě traky a vědí, že k těm trakům trošku toho stereotypu patří. Ten stereotyp tady znamená prostě dojet z bodu A do bodu B a přitom zdolávat neustále to samý. Kopce, bahna, vodu. Nic víc tady v té hře prostě není. Nějaký jakoby, je tady pěkný ten systém upgradeů,
kdy ten track se dá nějakým způsobem přizpůsobit, ale zase není to nic jako vyloženě velkýho. Zajímavý je tady prostě diferenciál, je tady pohon na 4 kola, to, že spotřeba nějakým způsobem funguje, damage nějakým způsobem funguje. Ta hra má samozřejmě své chybky, což ale pochopitelný u takhle velkého titulu, a ten titul opravdu jako veliký je, když se možná nezdá, tak ty mapy mají obrovskou rozlohu a prostě z bodu A do bodu B, jak vidíte, my tady jedeme teďka už 3. den, nebo respektive 2. noc, za chvilku to bude 3. den. A stále jako se ještě asi neblížíme konci úplně. Takže říkám, ta mapka má svoje chyby a občas ty chyby jsou takový nepříjemný, že znemožní trošku hraní. Má šílenou kameru, naprosto otřesnou, neskutečně špatnou kameru. Ale zase tady má i spoustu určitě pozitivních věcí a prvků. Teď nevím, kam si mi zmizel. Aha, už tě vidím. Ne, nejezdí tam. Proč, co? Takže na druhou stranu, nebo? No, musím to nějak obět. Možná, že jízda přes louku nebyla nejšťastnější volba. Takže jako, jo, nedá se mluvit o tom, že by to... To je prostě na specifickém typu člověka, tohle asi cílová skupina, která to bude hrát, tak je připravená na to, že nechci říct, že se u toho bude nudit, ale že prostě to nenabídne žádný poutavý příběh a těžký nějaký RPG vylepšování, ale prostě přesně to, co tady teďka vidíte. Takovou nekonečnou rutinu. Ale to té hře určitě nemám za zlý, protože je zábavná především, když hrajete ve dvou. Když jsem hrál sám, tak mě to bavilo míň, než když hrajeme ve dvou, přece jenom. Myslím si, že mnohem větší sranda to pak může být třeba v těch 4 lidech, to musí být jako super. Peckově je i to, že se můžete připojit na servery někoho jiného, lidí, který vůbec neznáte, kteří nejsou vaši přátelé, stejně tak můžete založit hru a ten multiplayer v této hře docela funguje, takže během chviličky se k vám připojí další cizí lidi, což je určitě pozitivní a s čímž mají třeba dneska už problémy takový Need for Speed, jo. Takže to je takový těžký hodnocení. Zatím tomu třeba chybí pohled z kabiny, který by měl přijít některým z patchů, protože to fanoušci jakoby hodně chtějí. Chybí tomu prostě ta kvalitní kamera nějakým způsobem. Občas je to asi i jakoby nereálný tím způsobem, že občas se mi zdá, že opravdu takhle těžký track nezvládne něco pro něj absurdního a zároveň pak zvládá něco, co by rozhodně asi zvládnout nemohl vzhledem ke svý váze a šířce a nevím čemu všemu. Jakou přeruším. Teďka vjíždím do tornáda, když se podíváte. Ano, cloaking removed. A když se teďka Michal i já podíváme na mapu, zjistíme, že se nám objevil kus mapy. Ano. Tak, hele, abych teda došel k nějakému tomu finálnímu číslu, mimochodem ještě musím říct, že hodně velký plus to ode mě má za grafiku a já jsem člověk, pro kterého je grafika u hry velice důležitá. Já se v naprosté většině setkávám s těma názorama, kašlu na grafiku, hlavně, že to má super hratelnost, super příběh. Já mám grafiku jako hodně takový důležitý prvek a je pro mě velice rozhodujícím faktorem, jestli tu hru chci nebo nechci hrát. A jak vidíte, vzhledem k tomu, že hraju třeba trakový simulátory, tak nejsem člověk, který by nutně stál o ten super důležitý příběh. Samozřejmě v redakci máme nějaký specializace, takže se věnuju taky RPGčkám a strategiím. U strategií ten příběh taky moc není, i když občas se tam třeba nějaký prvky objevují, ale u RPGček je dost podstatný. Takže samozřejmě jakoby k příběhu nemám daleko, ale říkám, i ta grafika je pro mě hodně důležitým rozhodovacím prvkem, faktorem. A to Spinters jako předčilo moje očekávání v tomhle, protože nabízí výbornou grafiku, výbornou podívanou estetickou a přesto není náročný na počítač. Prostě zvládne to, utáhne to cokoliv téměř, jo. Což je určitě velký plus. Jdeš někam, kde asi ale to prostě zapadne, když se podíváš, jako co tady dělá vytvářen. Ale potřeboval bych tě, protože se potřebuji přitáhnout. A jedeme pak, ty jako bych chceš jet rovně potom, jo? Ne, já potřebuji právě na druhou stranu. Na druhou stranu? Já se potřebuji odsaď dostat, že musíš sem přijet, já se potřebuji přitáhnout.
Dobře, tak než tam dojedu, tož bude trvat týden, tak zatím řeknu, že se rozhoduju momentálně mezi 6 a Zastav se. 7. Klikni na ano, klikni na ano. Je zlatý. Děkuju. Tak právě jste viděli, jak mi krásný Michal zachránil krk. Kam chceš jet? Pojď za mnou. Tak já jsem se začal otáčet. No, teď to se otáčí správně. Takže říkám, rozhoduju se momentálně mezi 6 a 7. Bych možná tu hru byl i hodnej a nebál bych se jim možná tu 7 dát. Já upřímně říkám, že když jsem o tom slyšel... Zase na druhou stranu je to tady něco, co tady ještě není, no. Prostě super nový nápad, žádná kopírka nebo aspoň nevím o hře, která by něco takového nabízela. Tak jsem zapad já, prosím tě, jo. Jsi zapad, jo. No. Takže zase je to nevšední nápad originální, takže vlastně na druhou stranu nedá se říct, že by tady bylo něco lepšího momentálně. Což by byl třeba aspekt, proč tomu dát 6, že prostě je tady něco podobného, co je téměř jakoby stejný, ale nějakým způsobem v něčem lepší. Jak jsi na tom? No pasa, já nevědu. Akorát, že na tebe teďka nevidím, víš, s kamerou, takže vydrž si tě musím najít někde, stůj. No. Počkej, já mám advanced. Fko. Já vím. Jsem tam měl advanced zaplý. Jsem nebyl na tom. A musím tě pustit, protože já nějak se tady nepřitáhnu. Tady nějak nevědu. Tu už dáš, ne? Jo, kam jedem teda? Na druhou stranu. Za mnou. Hele. Nafta, nebo benzín, nebo co, na co to jede. Mám červenou kritickou, hele. Ani ne No. 4. No, tak pojď, protože za chvilku jsme tam, už tam dojedem. Jsme fakt skoro tam. A jestli ne, tak s ním tvůj klobouk. Nenosím klobouk. Tak Ani žádný nemám. To je dobře, aspoň nebudu mít co jíst. Tak jo. Se vždycky dokážem nějak dohodnout, že? Jako já jsem taky v nějaký 6 nádrže, ale plánuju tam prostě dojet, já tam prostě dojedu. Taky už máš červenou? Jo, právě jak jsi to řekl, tak jsem jak mi to zčervenalo. A něco ti řeknu, je tady ten samý most, na kterým si předtím jako ztroskotal, jo? Aha. A nejeli jsme přes ten úplně samý, přes to samé místo? Ne. Možná jo, ne? Ne. Pak taky byla nějaká zatáčka doprava, když jsme jeli Nicméně, tam. já jsem v objektivu. A unloadnul jsem to, ale asi se zaručeně nevrátím. Kam se nevrátíš? Pro benzín, to asi nezvládnu za první dobu. Já myslím, že tímhle to můžeme asi ukončit, ne? No, já jsem to vyložil, ale ještě jedu pro tebe, dojedu sem s tebou a ukončíme to tady nějak, tady zaparkujeme. Stylově. Už to projel, jo? Bacha, je tady ten most, tím si přejel. Tím si přejel. Hele, ještě než tam dojedu, pojď ke mně, namíř na mě, já chci ukázat ty prvky toho traku. Jo, že tam máš ty. Počkej, jak já k tobě dojedu. Takže, Čekej, otáčí na tebe kameru. Tak, teď na tebe je vidět. Crane Crab mi uvolnil ten jeřáb, ale vůbec nevím, jak ho ovládat. Vím jenom teďka, že je prostě uvolněný.
Tady, jestli se teďka všimnete, tak mi poskočí. Je to vidět? Jo, poskakuje, no. No ale jako nevím, co s ním dál, jo. Na to jsem nepřišel. Už jsem to zkoušel i v jiný hře a pase, nevím. Takže, tohle je ono. Pak tady mám tuhle věc. Tuhle věc. Takže stabilizátor. A tuhle věc. Taková profesionálnější ruční brzda, pokud jsem to pochopil. No jasně, no. Jo, jakože tady se ještě vysouvá dolů nahoru. Je to vidět? Jo, je to vidět, je to vidět. Jo. Tady se teda zlomí. Tady se vidět. zatáhne. O, tady jsme vrátili řád do nějaký původní. Jo. Aha, počkej, vydrž. Možná jsem přišel, jak zacházet s tím jeřábem. Na to? Ne, nepřišel. Asi ne. Asi ne. Tak nic. A nebo jo, hele, počkej. Jako hezky s tím cukáš, no, ale to jak všechno. Nic se neděje, no. Škoda. Nevím, tak necháme jeřáb jeřábem. Jdu to tam dovést. Maze. Mám to červený, nevejdu se sem, víš? Musíš zastavit. A nic. Už. Jo, unload. Tak a ty zůstaň stát. Ano. Děkuju, naboural jsi mě. Zase? Ne, teď ne. Zase, děkuju. Do třetice, no. Jsem tě potřeboval oťuknout pořádně. Jsem si tě potřeboval proklepnout. Jo. Tak my jsme tady zaparkovali vedle sebe, myslím, že vylezeš, ale vylezeš. A to víš, že jo. Kam jdeš? Já jsem... Počkej, já vypnu motor. Já to srovnávám ještě, víš co? Teď jsem odpil vozejk. Vypnul jsem motor, odpil vozejk a jdu na jídlo. Tady do krčmy. Do krmelce. Já mám vypnutý motor. Máme zaparkováno. Sundej korbu. Profesionálně vedle se. To nemůžu, ale já tady nemůžu z toho sundat nic, bohužel. A teďka jsem hezky objel kamerou naše ty auta. S mým odpojeným návěsem, ne? Ano, s tím odpojeným návěsem. No, myslím, že bychom teďka měli docela silný problém se vrátit zpátky. Načerpat benzín. Myslím, že bychom to nezvládli. Já jsem teďka nastartoval. Zajímalo by mě, jak můžu napojit ten valníček zpátky, jako no. No nicméně, já se asi teda, nebo nejenom já, i ty, asi se tady spolu rozloučíme s divákama. Určitě děkujeme za to, že jste nás sledovali. Snad se vám to aspoň trochu líbilo. No a doufejme, že v nějaké blízké době buď u Spin Tires, ale spíš asi u těch Eurotracků nebo něčeho jiného. Kam jedeš? Ještě furt jsme v záběru. Já vím, já jdu pryč. Vyjel Já jsi mi s tebou nechci být. Ale jako vyjel jsi mi stylově do té kamery, takže jako kdybych tohle mohl udělat taky, mít tady statickou kameru, jako, tak to udělám taky, ale bohužel u mě to nepůjde, takže tímhle to ukončíme, že prostě Michal odjel. Takže ještě jednou díky, mějte se odjel na fajn. cesty a chci ukázat, že umím taky jezdit rychle, když nemám
další 2 kola navíc, 4 vlastně, z každé strany 2. No, Tady je, to je škoda. Pojď sem ještě, hele, neukončuj to, tady se společně utopíme. Tady je velká louže. Pojď se společně utopit. No dobře, no tak Ještě neodcházejte od svých přijímačů. Jdeme se utopit. Kdybych to věděl, tak... Víš co? No. Ona je hodně mělká. Ale dobrá, tyjo. Projeď si to. Bude pěkný efekt nakonec. Hodně dlouhá taková říčka z té louže. Jak to, že seš tak rychlej, sakra? Ti hodím myšku. A možná to ještě utopíme, třeba to utopíme. Třeba jo. Vidíme, co bude na samotném hřebu. No, tady už se to hodilo do dangerous level. Třeba nám ještě dojde nafta, než to utopíme. I to je možné. No hele, tady už je to ale velký, tady se utopíme. Jo? Já už se topím. Už se topíš. Nech mi tam trochu místa na topení. Počkej. Zrada. Je to tady mělký. Ježiši. Ne. Já se jdu utopit první. Běž vede. Počkej. Když tady zaparkuješ vedle mě, tady. Jo, tady by to šlo. Zaparkujem. Taky už si to umírá, to auto. No moc ne, právě. Už to naskakuje. A to spíš tím, jak se o mě třeš. Já už dostávám 105 damage, jako 119 damage. 129. 139. Já už jsem teda na 440 ze 600, takže. Aha, já na 159, já se asi budu topit dlouho. No, takhle nějak vypadá sebevražda auta. Počkej, já se o tebe trošku opřu. Pojede to rychlejc, jo, jede to rychlejc, paráda. A já jsem zničený. Seš kaput, jo. Mně se utopil motor. Super. Já mám 300 damage. Z kolika? Z 600? Hele, teď to dalo, 221 damage naraz to dalo teď. Ne, to je součet. 246 damage naraz. To je součet. 271. 296, co? To je součet celkovýho damage, který právě dostává. Ne, to mi dává naraz teďka. Teď mám totiž 398, už mám 422, teďka mi to bylo 345 damage. Což nevychází matematicky, ale dobře. Proto ti říkám, že to je součet celkovýho damage, který dostáváš. Už to bude, hele. 518, jsem kritický. 542, řekl bych, že teďka dostanu poslední ránu. 566, tak ještě. Ještě taky 2, 3. 590, je tady poslední rána dnešního večera. A je po mně. Tak i takhle se baví dřevaři. Tak jsme se slavnostně utopili. Přesně tak. Naše auta jsou v takovém mileneckém obětí. No. Až to uvidíš, tak no to vlastně vidíš. Já to vidím, no. Asi ještě takhle otočím kameru. Kamera nesklamala, ukazuje velký prdláš, dobře. No, tak jo. Tak ještě jednou děkujeme za to, že jste nás sledovali. Doufám, že se to líbilo. A zase někdy příště u nějakého jiného videa, jiné hry. Možná v lehce pozměněné sestavě, ale já typuju, že v nejbližší době to budu stejně hlavně já a Michal, takže... Chceš jako takový forek na závěr zkusit zapnout a vypnout světla a pod tou vodou ti to bude blikat. Mně to nebliká. Mně jo, tak se natoč na mě, já budu blikat.
Ty mi neblikáš světlama, bohužel. Aha, tak čau. No jo, nedá se nic dělat. Forek nevyšel. Tak jo, mějte se hezky, dobrou noc, dobrou chuť, já nevím, cokoliv, prostě mějte se fajn. Ahoj. A fanfárově. Čau.